Ale já vám vysvětlím, jak jsme ho dostali až sem, jo. To byla první věc, jo. Ale pak to bylo, hele, 22. to CDčko budeme křtít, nechtěl bys přijet nám to pokřtít? On říká, jo, jasně. A když už přijedeš, nechtěl bys si s námi zahrát? Ale to nejúžasnější na tom bylo, že Štěpán řekl, jo, jasně. Slepou cestou. Děkujeme mnohokrát.